normálně by to pro mě tímhletím skončilo, ale já dneska doprovodím svůj odpad až do konce. Takže milíte vteřinku, já se převlíknu do své oblíbené uniformy a opět si spolu užijeme trochu srandy. Já myslím, že pořád dobrý, ne? Nazdar, Lukáši. Ahoj, Kubo. Tak, jdem na to. Moje oblíbená část. No, to je teda pěkný. Dobrota. To, co jste právě teď viděli, je jenom takovej zlomek toho, co bude následovat. Já poprosím mýho kamaráda Tomáše. Ahoj Kubo. Ahoj Tomáši. Vítám tě tady. Já děkuju. Vysvětli, co je ZEVO? No, lidi tomu říkají spalovna, ale nám nejde jen o spálení odpadů, ale nám jde hlavně o to, z toho odpadu vyrobit ještě nějakou energii v podobě horké vody nebo elektřiny. A to je to ZEVO, zařízení na energetické využívání odpadů. OK, tak se půjdeme podívat. Jo. Tomáši, kde se nacházíme, krom toho, že je tady hrozný vedro teda? No tak všim si, že jsme vystoupali poměrně vysoko, 24 metrů do výšky, na jeřáb bunkru. Před sebou vidíme ten bunkr, který slouží jako dočasná skládka odpadů před přiložením do kotlů. No koukám, Tomáši, že je tam toho docela dost, popravdě řečeno. No určitě, tak ty největší množství, co se sem za den navezou, tak to je skoro 2000 tun odpadu. To se bavíme jenom o směsném odpadu. To se bavíme jenom o černých popelnicích. A Tomáši, kdybych to měl přepočítat na sebe, tak to vychází? Já beru celkový čísla. Česká republika, produkce 5 milionů tun komunálních odpadů ročně. Po odečtu tříděných odpadů je to 3 miliony tun, takže to vychází v černé popelnici na osobu kolem 300 kg odpadu na člověka. OK. To znamená, že na den je to nějakých 1,8219917 necelý kilo. Tak by to mělo být. To je docela dost. Možná by stálo popřemýšlet nad tím, jestli za náma opravdu musí být tolik odpadu. Maši, ale jak se tak dívám, tak nevypadá to úplně ekologicky, to, co leze z toho komína. No, možná to tak vypadá, ale musí to být ekologický, o tom to dneska je. Takže vlastně ZEVO dneska není o tom spalování, ale o tom, jak ten kouř vyčistit. Takže ten kouř vlastně na závěr obsahuje hlavně vodní páru a oxid uhličitý. OK, takže čistě teoreticky se dá říct, že to, co ve finále vychází z toho komína, je, dejme tomu, lepší nebo aspoň srovnatelný s tím, co vychází z aut, který jezdí po Praze? No, na ten součet, kolik jezdí aut, určitě. Jo, dobře, no tak jo. A to byl dnešní seriózní díl od pražských služeb. Já vám děkuji, že jste se dívali. A Tomáši, já ti děkuju. A díky. Ať se daří. A vy koukejte dál.